Nejprve zkontrolujeme nábojovou komoru, zda není nabitá. A nyní můžeme vypustit nosič závorníku tahem dozadu a stiskem palce za podávač směrem dopředu a můžeme zahájit rozborku. Rozborka se provádí tak, že tuto rozbornou páku přetočíme nahoru o 90 stupňů a výjmeme ji tahem ven. Takto, na doraz. Ta nám uvolní tento krycí plech, který tahem vzad odejmeme ze zbraně a vysuneme vratnou spruhu závěru. Nyní můžeme tahem za napínací páku do zadní pozice vystavit nosič závorníku a závorník. Dále rozborka provádí se v přední části, kdy tuto západku pomocí nějakého vhodného nástroje přetočíme směrem nahoru, takto, a odejmeme tento plynový válec tahem nahoru, takto, z kterého v přední části vyjmeme píst. Pokud tuto rozbornou páku přetočíme ještě více nahoru, můžeme z základních hledí vyjmout toto přeneslové táhlo a vratnou spruhu. A závěr můžeme ještě rozdělit na dvě základní části, a to nosič závorníku a závorník. A opětovné složení je velmi jednoduché, pouze ji přiložíme k sobě a zaklesněme těmito zadními háky do sebe. Takto. Opětovná sborka. A vložíme do základních hledí tuto spruhu, nasuneme táhlo, širší částí kupředu, zatlačíme prstem dovnitř a přetočíme tuto západku směrem dolů takto. Nyní vložíme píst do plynového válce v střední části širším koncem směřujícím kupředu. A plynový válec s pístem nasadíme na gasblok v přední části, zasuneme si píst a celý plynový válec zaklopíme směrem dolů. Takto a tuto páku potočíme zpět. Ta nám aretuje to, aby nám plynový válec nemohl odejmout. Následně můžeme do zbraně vložit sestavu závěru v zadní části, kterou tlakem dolů a tahem dopředu. Současně musíme držet palcem podávač. Stáhneme kupředu. Nyní vložíme vratnou spruhu, a to tak, že touto rovnější částí, kde je umístěno vodítko, bude směřovat vzad. Tou částí, kde je pouze tenčí vodítko, nastrčíme do nosiče závorníku. Vytáhneme si rozbornou páku ven, krycí plech ze zadu nasuneme směrem kupředu k ústí. Takto na doraz, přidržíme si ji palcem a tento rozborný čep zatlačíme dolů a pootočíme o 90 stupňů. Nyní je krycí plech zajištěn a zbraň je složena.